Chceš vidět necenzurovanou pravdu o Koza Nostře? YouTube má svoje pravidla a omezení a já to respektuju. Ale co když ti řeknu, že existuje místo, kde žádná cenzura není? Na platformě Hero Hero jsem pro vás připravil remake celé série o americké mafii Koza Nostra. A je to pořádná jízda. Najdeš tam mimo jiné lepší zvuk, 30 minut akce bez kompromisů, víc explicitního obsahu a drsné reality, kterou si na YouTube nikdy neviděl. Uvidíš skutečné záběry, jak mafiáni dělali svou práci bez filtrování a bez tabu. A to nejlepší, předplatné na Hero Hero tě bude stát jen 3 eura měsíčně. To je jako jedno pivo nebo snídaně, a to na celý měsíc. YouTube je fajn, ale pokud chceš zažít pravou historii bez cenzury, přijď na Hero Hero a uvidíš to, co se ti jinde neukáže. Stačí kliknout na odkaz dole a jsi tam. Těším se na vás, přátelé, a mějte se fajně.